tohle nenávidím. Jakoby vybalovat věci do kuchyně nenávidím. Ještě jednou, nenávidím. Všechno bych to vzal, celou tu bednu bych vzal a normálně bych jenom vysypal sem. A bota furt nikde, no. Jako začíná mi trošku strach. Teď ty vaše moje skurvený OCD, tak. Sugar dáváme takhle jako sem, a tady překáží, takže budeme se dát sem, aby byl po ruce. To bude sůl? Určitě. Dobrý. Do pohody. Je nesmysl, že se netrefíš, ale že tam je rozptyl od porcelánu, jinak při sezení toho za mě tolik nevyteče jako ve stoje. Nejspíše se mi tam něco skřípe. No, tak to myslím, Teodore. Ano, promiň. No, jasně, já jsem si myslel, že prostě protože chčiješ z vejšky, že jo? Když si sedneš, tak nic nepochčiješ kolem, většinou teda. Tady to vždycky dávám, moje žena mě nenávidí, ale dávám to vždycky takhle za to. Vezmu tu lemičku, co to je, ne to je lednice, aha, tak nic. Když máte myčku třeba, nebo kdyby tady byla trouba, já to dělám s troubou, tak ji pootevřu dvířka a dám to přesto. A ještě tam tak jako divně nasulcuju a ona úplně vyvádí, úplně to nenávidí. Prý nenávidím a pak srovnal ty hrničky podle velikosti, no právě proto to nenávidím. Tohle asi jsem, čověče. Ne, shit, tak jsem ne. Jo, jsem. Dobře. Však to se dává přes otvírání trouby. To bych tě taky hnal. A, jsem nevěděl. Jo, tamhle je věšák. A, díky, čete, díky. Tak. Jo, má to pěkně srovnaný. Tak. Vejdou se tam dvě, nebo ne? Nevejdou, fuck. Žádná digesta, všechno tam bude masný, bych se odstěhoval. Hele, když, já si myslím, že teď kontý může být... teď podle mě může... Jo, to by asi chtělo spíš, ne, toto. Já si myslím, že může být kolem 16-17. A když nesmaží, přesně, je to vegetariánka, si myslím já. Co si myslíte, vyčete? Otož ten hrneček na preso nám, pacientům s reálnými problémy, z toho máme tik v oku? Jako toto? Jako vážně? Není to jar? No možná je, viď? Dobře, tak... tak jo. Drsná bretariánka, jo. Jestli smaží, tak nepotřebuje vařit jídlo. Ty jsi takový čurák. To je pravda. Oh shit. Tak jo. Tohle je jar. Ne? Čekal by se v tom vyznal. Tohle je na ruce, podle mě. Ale já mám teda... My máme jeden v koupelně a jeden v kuchyni. Nebo perník. Jako perník buď hubneš, nebo tloustneš. A vykusy. Čau. Evidentně se vyznáš. What? Proč? To dáme sem. To tady nemá co dělat. To patří sem. Doufám. Tak to bylo mídlo, nic se neděje. Jasně, že asi jo. Co je tohle? To je toastovač.
A čete, já vám udělám instantní bitku, chcete? Čete. Jednička je tohle, to nahoře, je toustovač. Dvojka je, že tohle je toustovač. A on to je grill. To je pravda, shit. Já myslím, že to je sandvičovač. Takže to asi nebude vegetariánka. Blbý. Třeba kam to mám? Je to grill, no. Dobře, držím hubu. Dostali jste mě. Kam to mám kurva dávat? Grill je si lilek. Nebo hermelíny, pardon. Vidíte, jak jsem natvrdlej? To by teoreticky mohla vlastně, no. Čerstvě umytý, seru na to, ty vole. To je cif, že? Já si myslím, že mimochodem, když máte značku, místo toho, abyste řekli nějaký přípravek a místo toho řeknete jakoby tu značku, typu Lux nebo cif, tak jste za vodou. Co je to, ta kurva? Jo, to je na pitičky na koš, že jo? To je olej? Dobře, tak je to olej. Tak jestli je to olej, tak ten by měl být tady spíš. Jasně. Pervitin. Hele, nedělejte to Sofii těžký, jo? A na tu horní polici se nic nedá dát? My tam máme nejvíc věcí. Tak to mě zajímá, Cyrile, co tam máte. My tam máme věci, na které nevidíme a které už nikdy v životě nechceme vidět. Vlastně považujeme, že je nemáme. Jsou houbičky, ne? Jo, dobrý. Welcome, čau, čau. Ano, máme to tak taky. Je fakt skvělý. OK. Je tam třeba vystavený čaje, Jinxy, to je docela cool. Takhle. Prdele, baby, ty to máš fakt bordel. Jako, se omlouvám, ale klávesnici tady, nevím, no. Je to bordelářka, čete. A vydám, máme to za rustikální dekorace, to je moudré, Cyrile. My tam máme starý dřevěný mlejnek na kafe a spoustu prachu. To je co hezký. Zásadně, kolik měříš, když máš 1,60 m, tak to nahoře moc narvaný mít nebudeš. No, ne, to není pravda. Vezmeš právě, když máš 1,60 m trochu puchu, tak vezmeš štafle, dáš to tam a už to není. Protože máš 1,60 m. Když máš 2 m, tak to tam dáš a furt to vidíš, ty vole. Je to furt hrozný. To je plato křepelčích vajec, doufám, že ne. Vítám tě tady, Biliane, čágo. Počkej, až tu botu najdeš v hrnci. No já se bojím, že tady teď někde bude, no. Naštěstí, ty vole. Je to všechno stejně veliký, jo, což je velký štěstí. Tohle nevím kam, ty vole. Prdele. To je strašný bordel tady. Já si vím, tady to musíme dát takhle. Dobré. Tady se to nevejde? Ano, já bych potřeboval nádobu na nože ideálně nějakou, jakože takový ten, víte co, ten držák dobrý. Fluffy, čau, čau. Já myslím, že se tady rozbalil nový merch, ano, je to hra. Hra, kde uklízíš. Moje žena by mě zavila, kdybych uklízel virtuálně a přitom měl vral takový bordel, jako tu mám. Čau, Fluffy. Hele, ono to, já ti dám takové krátké představení, jo. Merch potom bude v 8 a představení merče. Jenom nějaký jako částečního. Ale tahle hra je skvělá. Vyhrála nějaké jako ocenění, já jsem o ní četl v Levelu. A teď tady hrajem vlastně s chatem, protože můj chat takový jako supervej, že je hrozně kreativní. A je to, že ty uklízíš, jasně, to teď vidíš, ale to není to hlavní gro. Hlavní gro je, že to je holka, ty si ji pojmenuješ na začátku, s chatem jsme ji pojmenovali Sofie.
A po nějakých dobách se pořád ta Sofie stěhuje. A my jsme měli pokojíček, když byla malá. Teď si myslíme, že někde po nějaký 15, 16, 17, 18 možná jí bude. Má možná první byt, možná spíš, možná inter, možná nějaký jako fakt pronájem. Vypadá to, že možná jako kreslířka, jako ty. A ty vlastně vybaluješ ty rekvizity a pomocí těch rekvizit dáváš dohromady příběh. A ten přijde vlastně úplně geniální a v něčem vlastně atypický. Akorát ty vole vůbec nevím, kam ty věci dávat. Na tom gameplay prostě skapávám, no. Jo, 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 tohle je naprosto zásadní na konzervy. To já znám a vůbec s tím neumím, mimochodem. Houbička, jasně. Ty jo, koukejte, krásně jsem to tam dal. Napiju se, napiju se. Jo, a zjistili jsme, že smaží. To je pravda, no. Cyril Gaja, můj ilustrátor, tady jako by hned řekl, že to je jasný. A náspět to bude vegetariánka. Kuchyň máš za trest, Beliane, to jsem právě říkal. Nevím proč, ale z tohle toho všeho, tohle bylo třeba jako příjemný dělat. Tohle OK, ale kuchyň mě fakt sere. Vždycky, když balím, rozebaluju kuchyň, tak mě vždycky sere. A stejně uklízíš, ale tak nějak honosně, rozumím. Stejně by mě zabila. Chápu, já jsem se snažil, fufe, ale... Nevadí, no. Tak, hele, ale počkej, mám nápad, Flufe. Ty to nebudeš chtít poslouchat, takže asi radši jdi pryč, ale nápad je, že by si nejdřív uklidil reálně, Flufe, a pak bys mohl hrát tuhle hru. Ahoj, jasně. To jste řekli vy, že smaží, to jsi řekl ty. Přišel půlku a je pryč, přesně. Myslím si, že odešel. Tam je strašně málo místa v té kuchyni, jako jo. A máme botu! Yes, ty vole. Máme botu. Uklidíš a za odměnu. Já znám lidi reálně. Nejsem to já samozřejmě, jo. Ale já znám normálně lidi, který rádi uklízejí. Jako dopravdy. Znám by mě, kde si na té lince bude krájet vegetables. Máš nějaký nápad, jak to lépe uspořádat? Jsem jedno ucho. Bejve, čau, čau, vítám tě, Nilsi Riegle, čágo, co to je tohle? Otvírák na pivo, to nepotřebuje. Svět je plný otvíráků na pivo, to je úplná zbytečnost tohle, úplná zbytečnost. Ale dobře. Další hrníček, kvůli marabuovi to dávám takhle, jo, vidí to, jo. To je škrabka na brambory. Tak, vidíte, jako, dobře, tím pádem mám jiné pořekadlo, Laca vidí všude otvíráky na pivo. Speaking of, možná pak dám be right back scénu a skočím si sem vedle do pivovaru asi protočený. Hele, už to házím sem, Cyrile, už se mi to nevejde, vidíš? Ne, dám to sem, koukej, do pohody. Svět je otvírák na pivo, děkuju. Ano, Krištofe, to zní ještě lépe. To zní ještě lépe. Ale ty vole, o škrabku na brambor bych asi nechtěl otevírat pivo. Talíře do hrnce, když bude vařit, stejně musí prostřít Easy Butter z deku. Fajn. A tady vidíte Laca objevovat přirozené prostředí kuchyně. Ano. Takže místo pro studio bylo vybráno na základě blízkosti hospody, ne bytu. Jako je to moje nejblíbenější hospoda v Praze. Just saying, ale mé ženě to neříkejte. Salt! Naprosto zásadní. Pfeffer! Brouk je dobrý, ale ten brouk je dobrý pajzl. Toto, jo, tady... Uděláme IRL průzkum kuchyně, co se naučí rozeznávat škrabku, otvírat konzervy. Tak jo. Kam to mám, kurva, toto všechno? Ojho! Nevím. No jo, už
by to říkáš, že mám něco špatně, ne? To je taková cigárna. Já mám takhle. Tohle prdnu sem. Tohle nebude moc často používat, takže to dám... Tamhle dozadu, není to vidět. To jsem kouzelník, ty vole. Kéž by to takhle šlo i u mě doma. A... Nemůžu udělat, jakože to čest je umytý, nemůžu, jo. No dobře, no, tak jsem to zkusil leknout. A ono ne. No, to se mi nelíbí, jo, ale... Nelíbí se mi to, ta obráběčka takhle by neměla být. My máme šuplík a tam máme... Jako určitě by tam neměl v tom šuplíku, když už, tak by tam neměly být, jako má tam mnohem větší bordel, mnohem víc věcí a určitě tam není ručník a určitě tam nejsou pytlíčky na odpaďák, jo. Otvírák na pivo mi připomněl comeback o tomhle, co asi něco ví. Já si to nepamatuju už, ale normálně. Jako to, že jsem dělal comeback... Neznamená, hele, Cyrile, máme problém, nedovolili mi. Nedovolili mi normálně dát prasárenský malůvky. Takhle sem. Máme hotovo! Když nevíš, kam něco v té kuchyni dát, můžeš to hodit do koše? Můžem zkusit. Podle mě ne. Ne. Nemůžu. Takže hotovo. Dobrý den, čete. Jdeme dál? Jenom žádný, jak se jde dál. Asi takhle, ne? Jop. Já se cítil si hodit na budíku a na mikrovlnce. Obdivusit. Tak, private bathroom, ono mi to dává jako score, no to seru, to nebudu, to úplně ignoruju. Hotovo, a ne, že zase budeš stěhovat. No budeme, 2007. OK. Kolik byl ten rok předtím, čete? Pamatujete si to někdo z vás tady chytrolínů? Tohle je Inter. 2004. Cosplayerka. Možná bude, no přesně, hovno kreslíčka, možná bude fakt návrhářka. Nebo chce být návrhářka a... Ale jako jo. Proč tady ten bordel? Tady s někým je? Jo, koukejte to vybavení, jak to má tři ty pedy, ne? To je jako, máme tady všechno, co potřebujeme. Tamhle, co je tohleto? To je nějaká kytička? Nerozumím tomu. Ale akvárko s nějakým ještěrkou, jako ještěrkou. To mám uklízet? Ne, to tady zůstane. Ten bordel tady zůstane, OK. Jídlo pro mazlíčka. No takže spolubydlení v bytě podle mě, já si taky myslím. Jak to, že ale teda před třema rokama měla svůj vlastní, podle mě má bohatý rodiče a ty jí ho pronajali. A teďko ty rodiče jsou klasicky prostě čuráci a ona už řekla, jděte do prdele, jakoby budu žít svůj vlastní life, ale nemá moc peněz, tak musí být tady, si myslím já. To je můj pick. Předtím to vypadalo na školní, no, nebo ten intern, no. Tak ale s kým bydlí? To je fakt bordel. Tohle je taková ta... Ne, to je svetr, to není... Já si myslím, že to je takový to, jak do toho dáte teplou vodu. Máte to doma? To je strašný hack. A potom máte teplíčko na zádech. Navrhářka, to by tam měla figurínu, jako má manželka ve sklepě. Ty máš navrhářku manželku? Termofor, ano, přesně tak. My nemáme, bohužel. Já bych řekl, že to je kostým, ve kterém točí něco na OnlyFans. Okay. nevím, no, já jako v takovém případě, když vás napadají tyhle věci,
doporučuju www. Já nevím, jestli to ani můžu doporučovat, ale prostě, že jo, existuje Pornhub. Asi můžu doporučovat, doufám. Chviličku se tam pokoukej, pak ti to třeba už tolik napadat nebude. Tyhle, furt má tady ty. Bordel jak svině. Pavle, čau čau, zdravím tě taky. Já to nechci dělat, co to vůbec nechce, tady... Běžně to máš na půl hodinky prohlížení a 2 minuty námahy, přesně. Říkal kámoš teda. Rýžovar, spolubydlej Aziatka. Mohl by být. Doporuč 3 fotry a poslední bonus. To je pravda, už je up, já nevím. Bavili jsme se, 3 fotry je podcast, kterým se bavíme o fotroství a o tom, jak to stíhat a geekoviny stíhat i s rodinou. A na Hero Hero dáváme našim backroom za 2 Ečka měsíčně nějaký bonusové věci. Teď jsem měl, že jsme se s těma kámošama bavili o pornu a dávali jsme si tipy na jako dobré věci. A to je docela vtipný. Plot twist. Je to muž, co se oblíká na trans show a toto je jeho kostým. Já nevím, jestli tady má svůj pokojíček. Jo, má, hele. Zase malinký, ale teda. Hele, a tady je super. To je super, jak tady do toho nikdo nekecá. Má už jako lepší monitor. Což je paráda. Takhle. Rýžvar mám taky Aziata doma nemáme. Ten vozíme i na chatu. Tak vidíte. Co to je za spolubydlení? Takovýhle bič. To je prostě jako holky tady spolubydlí, no asi. Holky mají běžně takovýhle bordel, když spolubydlí? To jsem nečekal. No kam to mám prdnout? Sem? Co nevejde. Hrajou D&D, mají tam Dice Tower. Kde? Ty vidíš Dice Tower? Ještě že tak, už jsem se lekl, že má přítele a já budu mít smůlu. Výdelně? Kecáš. O! No jo? Jinxy, respekt. Cool. A tohle jsou asi deníky. To jsou normálně, ale fakt hraju D&Dčko. Tady jsou další kostky. Nice. No tak to je paráda. Nerdovská domácnost. Tak to je skvělý. I like it. Jste Matyášův pokoj? No jo, já jsem vám zapomněl říct, že Matyáš je vlastně jako Aziatka. Akorát to zatím blesk neví. A já jsem si byl, že to nikde moc říkat nebudu. A kde mám? Jo, tady asi skříň, ne? Dobrý. Tady ty skříně nenávidím, tady ty zasouvací nenávidím. Upřímně. Mají tam je charakter sheety, přesně tak. Co je toto, Cyrile? Jo, skicička. Prdnem sem. Hele, Cyril měl pravdu, vidíte, jak to stockpiluje? takže to tak je. Protože tě jednou do takové zavřeli? Vlastně jo. Tohle máme furt stejný. Zavírali mě do toho, no. A furt teda kreslí. OK, ty vole, má toho hodně. Ježiš, má toho moc. Ty vole, ale jako ta holka, kdyby si pořídila, no, tohle to i na gumy a podobné věci, mi to udělal. Co je toto? Oh, to existuje takhle chytrý, to je na poznámky, čete?
To bych chtěl, to nemám. Ale co jste jich nepoužíval vlastně, na tím teď tak přemýšlím. A další. Cyril měl fakt pravdu. To je vtipný. To jsou vizitky? To nejsou vizitky, ne. Budík. Kam mám dát budík? Sem. Ale tady někdo mě nařknul, že se to nedá. No nedá, bohužel. Tak já jsem se do ní jako malej zavřel sám, tak jsem poznal, že mám malou klaustrofobii. Chápu. Myslím, na vizitky v Americe to je dost populární, že každý ti dá vizitku. Aha, jsem nevěděl. Já jsem koukal, že ty jsou normálně takový jako elektronický, že prostě už nemusíš že ho dávat, jenom jako je, máš jednu a lidi si k tomu dají mobil a normálně ti to pípne a máš to v mobilu, což mi přijde cool, to bych asi i chtěl. Ale chtěl jsem ještě něco říct. Jo, v Metaliku mně se normálně stalo, že my jsme měli vlastně takovou jako společnou zahradu před barákem. Jo, když jsme byli malí se Segrou, jsme si hráli, mělo bylo kolik? Mohlo by být 9, 8, Segře 5, 6, jo. A oni tam vyhodili starou lednici. Znáte takovou tu lednici, kterou jste museli sešlapovat ještě takovým tím šlapátkem, abyste ji otevřeli? Jakoby moji prarodiče třeba ji měli. A někdo ji vyhodil ven, takovou menší, vlastně jste vždycky museli sešlápnout a otevřít. Nevím, proč to tam takhle bylo. Asi pojistka, nebo já nevím. A nás tam napadlo nic jiného, proč tam asi ten někdo vyhodil, že jo? Že jsme se začali hrát na zvířátka. Takže jsem vzal trávu, natrhal jsem ji, naházel jsem ji do té lednice, aby to těsnilo. Aha, děkuju, trochu pochu. Naházel jsem to do té lednice, zavřel jsem tam svoji ségru, tš, zavřel a hotovo. No a pak to nešlo otevřít. Nejvíc pruser jsem měl, čete. Jdu na véču, dobrou chuť, si taky dám. Já jsem měl jídlo, takže já si tam tady skyr mám. Takže máma šla k sousedovi, protože naši byli už rozvedený. Ten vzal sekeru, máma na něj. To budete do toho bouchat? On, ne, to s tím vypáčím, ne. A máma vůbec nechápala, co s tím chce dělat, že to prostě jenom chce vzít a vypáčit. A do dneška si pamatuju, že jsme přišli k té, když oni přišli, tak jsme to propleskáno, a když jsme přišli k té lednici, tak máma řvala. To bylo úplně skvělý. Máma řvala na moji segru. Kačenko, jdi dozadu. Jenomže ona se sotva vyšla do té lednice, že jo. Nemám kam, maminko. To bylo fakt skvělý. To bylo fakt skvělý. Čiju smíchy i teď, tyjo. Úžasný to bylo. Co čte? Nějaká jako chytřejší? Má zase novej? Okej. Okay. To je super, jak jsou furt nový ty konzole. To mi líbí. Ten pruser to stálo, jo, dneska zpětně, jo. Ten pruser to stálo. Ty jsi byl takový raubíř, většinou omylem. Já jsem byl celý slušňák a žil jsem hodně svým vlastním světem. Jsem na základce i hodně šikanovaný. To jsou minidisky! Ne, to nejsou minidisky, to je, jo, nic. Škoda. Takže jsem si žil svým světem, ale omylem se vždycky někde někomu nějaký pruser měl. Třeba jsem měl dvojku schování, že jednou, asi ve sedmí nebo v osmí třídě, jakoby čuráci, aby byli hustý, tak přinesli den před Vánocema, jakoby školní, takový ten, ne 23., ale ten poslední den, a pak jsou vánoční prázdniny, tak přinesli chlast. Že se jakoby, že se ožerou. A měli gin. Já jsem gin nikdy nepil, tak jsem byl zvědavej, tak jsem si loknul. Hrozně mi to nechutnalo, samotný. Gin s tonikem úplně miluju dneska. A to bylo všechno. No a jeden ten pičus se úplně ožral, jak svině. Šli jsme na, to jsem vám neříkal tuhle historku, šli jsme na Men in Black, to jsme vždycky chodili do kina, ten poslední den před Vánocem jsme vždycky chodili do kina. Na Men in Black, ten týpek šel za mě, byl úplně na sračky, my jsme ho tam donesli, ale učitelka si toho zatím nevšimla, jo. A znáte Men in Black, doufám, že jo. No a během toho Men in Black, normálně já doteďka tvrdím, že jsem měl vlastně jakoby 3D zážitek, protože ten týpek se v tom kině nekecám, že to opravdu si nevymýšlím, zeblil jak svině, takže vlastně jak tam rozprskávají ty mimozemštěny a podobně, tak jakoby on se také poblil na mě jakoby ze zadu a bylo to super, bylo to super. První moje 3D kino. No a
pak skolaboval a musel ho odvízt do nemocnice. Takže o Vánoci se nic nedělo a v lednu, když jsme potom přišli do školy, 4D kino, tak promiň, no. Když jsme přišli do školy, tak já jsem totiž byl naučený od maminky a od tatínka, že mám vždycky říkat pravdu. To je největší blbost, jako jo. Často ji říkejte, ale ne vždycky. A tak přišla paní učitelka a zeptala se, kdo všechno chlastal ten gin, ten tonik. Hele, to je furt ten. Tak jsem se přihlásil. A ostatní se přihlásili a tak. A ona řekla, ti, co se přihlásili, mají dvojku schování. A v tu chvíli mi došlo, že ne všechno, co mi moje rodiče radí, je pravda.